Takže čau lidi, já vás vítám u prvního videa na tomhle channelu Music Play. Tenhle channel se hlavně bude tenhle channel se hlavně bude soustředit na videa, na hry a na videa, třeba Agario a takovýhle i o hry. Dneska jsem začal hrou Nebulus, link na stažení bude v popisku. Už jenom kvůli tomu, že Nebulus je hodně podobná hra Agario a myslím, že Nebulus je taková praktičtější, jednodušší a lehčejš se mi ovládá. Tak, jako první minihru by se dalo říct, máme FIFA Ultra, což je něco jako obyčejný FIFAčko, akorát prostě ultra, že rychle vyrosteš a tak. To vám nebudu vysvětlovat, protože to snad každý zná, pokud ne, napište mi do komentářů, já vám to vysvětlím. Nebo podle mě to v průběhu hry okamžitě pochopíte. Teď hlavně budu kecat spíš, než nějak říkat něco o té hře, takže ta hra je jenom jen tak do pozadí. Channel jsem vymyslel jen tak, protože se i v téhle hře jmenuje Music, jak můžete vidět, za co vám videa budou líbit. Budu natáčet 2 videa týdně. Pište mi do komentářů, co budete chtít, snad se vám to bude líbit. Intro zatím žádný dělat nebudu, banner a tak, to všechno uvidím. Myslím si, jo, natáčím přes aplikaci na mobilu, takže v počítači bych mohl taky natáčet, ale ne, že bych ho měl nějak blbej, ale není nejlepší. A myslím si, že mobil je takovej klasická věc pro natáčení a uploadování videí. Tak tady je nějaký velký. Pokud byste chtěli i jiný mobilní aplikace nebo hry, můžete mi klidně napsat, já to pro vás natočím. Nebo nějaký triky s mobilem, jestli chcete vědět, tak vám klidně poradím, protože si myslím, že to umím. Nejsem nejlepší, ale víte co. Budou tady i různé tutoriály na mobily, jakože, no prostě uvidíte časem. Tak. Já už myslím, že nevím, co bych tomu ještě dodal. Teď se klidně můžeme vrhnout do hry. Vidíte, že jsem druhý největší. Třetí největší dokonce. No, dokonce spíš jsem se zhoršil. Dámy a pánové, jsem první. Chvilinku jsem byl. Yes. Tak jo, jsem druhý největší. Docela dobrý. Já jsem obří. Tamhle jsou nějaký malý, zkusíme nějak sežrat. Tak se mi to líbí. Music Power vám říkám. Tohle nějaká mini pidi kulička, tak to si... To je super, že jsem... A ne, ups. Teď už jsem menší teda. Jsem zpátky 5000. Jako není to nejlepší, mohlo by to být i lepší, dámy a pánové, ale já si myslím, že tohle je taková klasik. Jo! Tak, ham. Ne. Tak, kde teď jsem umřel?
Nebo umřel. A tím jsem furt největší. What? Teď jsem chvilku nedržel joystick, když tak se omlouvám. Když chvilku nebudu mluvit při hře, protože to tryhardím. Nejsem zvyklý mluvit při hraní. Jsem první největší zatím. Říkám zatím, protože tady ta hra je strašně namáhavá. Tak, tady člověk asi neumí použít tlačítko pro rozdvojení nebo natáčet nějaký challenge na YouTube. Ty XPčka jedou sami, vám říkám. Sami jedou, tak. Ještě jak jsem úroveň 47, už to pár měsíců hraju, nebo pár dní už to hraju. Ne. Tak. Easy peasy, dámy a pánové, moje skoro je 5600. To vám říkám, už tam je nějaký, který má 3000. Ty vogo! To si děláš srandu, já jsem umřel. Tak jo, vidíte, že ani já, jakože se můžu zmílet. Dám ještě jednu hru. No to je docela těžký, to jako soustředit se furt jenom na tu hru. Hashtag crowd a já si myslím, že pro tohle video to může stačit a pokud byste chtěli další video, tak já ho natočím vlastně hned a bude tady pár videí přetočených. Takže čus!